Za bezmála 6 milionů korun pořídilo město Adamov na Blanensku nové vozidlo pro svou jednotku sboru dobrovolných hasičů. Na financování se 2,5 miliony podílela Česká kancelář pojistitelů z fondu zábrany škod a milionem Jihomoravský kraj. Šestiroletovou Scanii na dvounápravovém podvozku hasičům dodala společnost VisCheck. Automobil ve svých nádržích z polyesteru, vystuženého skleněnými vlákny, veze 4000 litrů vody a 240 litrů pěnidla. Neobvyklým designovým prvkem na adamovské cisterně je zakrytý prostor mezi nástavbou a kabinou vozu, který tak na první pohled tvoří kompaktnější celek. O dodávku hasiva z integrovaných nádrží se stará bronzové dvouplášťové čerpací zařízení Ruberk s vyhřívaným potrubím a automatickou vývěvou. Hasiči mysleli i na základní hygienu při zásahu. K dispozici tak mají nejen vodu, ale také mýdlo, ubrousky a vzduch pro ofuk. Motor o výkonu 323 kW splňuje emisní normu Euro 5. O přenos hnacích sil se stará automatizovaná převodovka OptiCruise. Osvětlovací stožár je osazen 4 LED světlomety s celkovým světelným tokem 21 000 lumenů. Napájen je z palubní soustavy vozu, umožňuje však i připojení na elektrocentrálu.